Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte na dnešní show. Nesem vám noviny, zdravím vás tady v pražském Rock Café i naše diváky a posluchače. Dnešní díl vychází 11. března, což je jako obvykle významný den, je to Světový den instalatérství. Takže pojďme vzpomenout na naše hrdiny v modrém a co nám všechno dali do života. Je toho dost, dali nám třeba stereotyp z porna, který vypadá tak, že každý instalatér, jakmile otevře dveře do nějakého bytu, tak má hned sex, ve skutečnosti jak většinou není, ve skutečnosti žádný sex nemá, tak jako Adam Balažovič. To je Adam Balažovič v těch džínových krátkách? Já takhle já mám vymakanou prdel. Ale instalatéři jsou reprezentovaní v normálních filmech. V Česku hrál například Jakub Kohák ve filmu Instalatér z Tuchlovic. To jste nejspíš, je to docela dobrý film a nejspíš jste zapomněli, že existuje. A to platí o Liboru Macháčkovi. Ale instalatér je první, na koho si vzpomenete, když se vám třeba ucpe záchod, začne to cákat a vy jste celý vodoven, tak instalatér je první, na koho si vzpomenete. Pokud vám to někdo neudělal schválně, tu věc, a v tom případě by ten někdo byl nejspíš Jaroslav Cermán. A je to těžká práce, spočívá většinou v tom, že z trubek vytahujete vlasy. A pičo. A podle Českého statistického úřadu a podle Škod reflektorů tvoří čím dál tím víc těch vlasů i vlasy Luďka Staňka. Tomuhle tleskáte. Tomuhle tleskáte. Ale vlastně no, věká dost vlasů. Má. Si samozřejmě dělám legraci, má krásnou čupřinu. Tak, vítám vás tady, půjdeme rovnou na rozstřel. Pustím vám výrok nějaké veřejně známé osoby nebo politika a vy mi řeknete, kdo je jeho autorem. Takže poslouchejte dobře. Takže to začalo tím, že nebudou koníci a poníci. Pak nebudou ti umělí, ti vyrobení. Ježíš, okay. No, je to temná vize budoucnosti, tak schválně, jestli uhodnete, kdo je autorem. Já chci ještě jednou, jako obvykle tady na tomhle místě, poděkovat všem našim podporovatelům na Hero Hero. Děkujeme moc, moc si vážíme vaší podpory. Bez vás bychom nemohli dál existovat. Za vaši podporu máte jeden díl týdně. Díky moc. A taky vyhlásím cenu pro vítěze. Jako obvykle je to kniha, tentokrát je to 50 her pro vašeho psa i pro vás. To je hezký, to je pro lidi, co psa nemají. Dobrý, hele, jedeme dneska v tréninkovém módu. Bez nervů. Já ani psa dokonce nechci. To je nějaký family friendly sequel, jako 50 rostinu šedí, jo? 50. No, je tady hra Kvíkni prasátko. No, jako... Kde jsi to koupil, Tomáši, co? A je tam paní s psíkem, co si s ním podezřel, hezky hraje. Počkej... A ten psík je instalatér, vole. Jako ve hře, v knize o psech je hra Kvíkni prasátko. Aha, aha. Ten pes musí být úplně zmatený. Tak je tam taky určitě nejoblíbenější hra všech pejskařů a pejsků. Ty sereš a já to nezbírám. Tak, psychologický her. Půjdeme naše odpovědi, tak začneme Adamem Balažovičem. Podle mě to je výrok, který zhruba před půl rokem pronesl vrchní velitel ruské armády o ubejvání ruské techniky. Víš co, tanky už jsou dávno pryč, vole, teď dochází ty koníci a poníci, vole. Okay. A pak už ani ty umělý koní, taky ty houpací, vole, to už... A teď ty se jim smějou, ty Ukrajinci, že jezdí na těch houpacích koních a teď zjistí, že ten houpací kůň je důstojník, jo. Vím, že pak Ukrajinci zjistí, že jim docházejí Ukrajinci, jo. To je druhý problém. No. Nesmí střílet do těch houpacích koní, oni nic nedělají. Tak, jeho týmový kolega Libor Macháček. Já si myslím,
a jsem o tom relativně přesvědčený, že tohle řekla Eliška 4 roky. A já mám v hlavě takovou konkrétní představu. Já si myslím, že to je reportáž ze CNN Prima, protože tohle to je Tomáš Plhoň, takže... A myslím si, že to byla reportáž o inflaci, a že tam dělali reportáž vlastně z nějakého krachujícího zábavního parku. Takže odchytili nějakou brečící holčičku a ptali se jí, co se jí stalo. A ona to začalo to tím, že nebudou koníci a poníci, nebudou ti umělí, pak ani cukrávata, pak jsem viděl psa, bylo to lepší. Prostě Ukrajinci ukradnou všechno. Luďku, chceš jít poslední, nebo ne? Tváří se jako, že chceš jít poslední a všechny nás zabít obředně na konci. Promiň. Tak Jára Cerman? Já asi plně navážu na Libora, ten dal Eliška 4 roky, já dávám Ivan Bartoš, to je dost podobné. Já na tyhle ty věci nejsem odborník, mě je 32 let a občas mám sex, ale myslím si, že vyšlo třeba nový vydání Magiků nebo něco takového, jo. A z nich vyndali samozřejmě koníky, pak z rasy robotů i umělý koníky a... Nevím, Magiky. Kartičky pro 6letý děti, které hrajou 30letý muži, protože ty děti si je nemůžou dovolit. Ty děti. A Luděk Staněk? Tak jenom byste měli vědět, jak Tomáš narážel na to, jak se tvářím, že mě tato hra jako neuvěřitelně sere. Jako neuvěřitelně, protože ty výroky jsou čím dál tím dementnější a lidi, kteří by mohli říct, docházejí, protože nemůžu po každý říkat Alena Schillerová. Takže jsem se tentokrát rozhodl, že na to opravdu půjdu detektivní metodou a zamyslím se. Co je na tom nejzajímavější? Že tam jsou koníci a poníci. A pak, že se tam fantasticky mění budoucí na minulej čas, jo, uprostřed té věty, že to vlastně nebude, nebo minulej na budoucí. A on to začalo tím, že nebudou a pak nebudou. Začalo to tím, že nebudou, jo. Nebou. To znamená, říkal to nějaký člověk, který není úplně při smyslech. Mně z toho nejdřív vyšlo, že to říkal pan Berousek. Když zavíral ten, ale pak jsem zjistil, že to řekl Tomáš Plhoň, když mu dojížděli houpičky. Začalo to tam ubejvat, ten svět byl krásný a pak tam to bylo čím dál tím míň a pak to nebylo. Je to klidně možný, ale to není to na videu. A nebylo to bohužel ve zprávách. Takže správná odpověď je... tohle jste mohli tipnout, přátelé. Správná odpověď je Patrik Nacher. Takže to začalo tím, že nebudou koníci a poníci, pak nebudou ti vyrobení, ti umělí. A on si nebude mít s čím rád, ty vole. Chápu, že jeho strany zrovna poníci a ne koně. Jako... Hele, měl jsem zábavní park, byl tam Nacher, trpaslík v podstatě. Ty vole, až takhle jo, ježišmarja. Jako atrakce, ne jako naše. Jako možná ta malá holčička byla blíž než Ivan Bartoš, který mu jsem to vyvozit chtěl dát. A náčelník ruský armády, ne? No to je, vy jste jeden tým, jo? To když... Jo, víš, jo, to stačí, že vyhrát, jasně. No tak jo, tak začínají Libor a Adam. Jej! To je nebodovaný. První, ale vyhráli jsme. Oni mají strach teď. Ne. Podívej ne, se ne, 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 ne. Na je úplně jedno, my nemáme psa. Hele, já už vím, jak se hraje Kvíkně prasátko, ty se to teprve dozvíš. Doufám, že mě to naučí, Luďku. Mám volný bejvák, jako každý večer. No nic, pojďme. Takže půjdeme na poznej reportáž. Řekněte mi, o čem je. Blesková pracovní návštěva a námluvy v jednom. Francouzský prezident Macron strávil v Praze pouhý den. Je třeba si to konečně přiznat. Trvá to už 2 roky. Ano, samozřejmě je to o návštěvě Emmanuela Macrona v Praze, ale... Není to až takhle jednoduchý. Chudák přijel jenom na jeden den, ale už to trvá 2 roky. Jde mi o to, o čem mluví samozřejmě, co trvá 2 roky. Něco trvá 2 roky a je to problém? Jeho manželka má víc než 65. A už 2 roky. A proto o tom mluví se starším mužem, že jo? Protože on ví... Já opřejmě nevím, jestli je starší. To je takový fun fact, Babiš a Macronova manželka jsou asi 3 měsíce od sebe, tyjo. To je... A předtím byli spolu?
Kdy na tyhle, to bylo moc dobrý. Kdy na tyhle informace chodíš? Tak co trvá 2 roky, Adame? Co trvá 2 roky? Třeba život k myši trvá 2 roky. Hej, ty seš úplně v prdeli dneska. Daj se ještě protočit týmy? Nebo... Já si myslím samozřejmě, že to o válce jako na, nejspíš, jo, no. Na Ukrajině, ale nevím, jakou potřebu cítil Emmanuel Macron jako zahřímat v Praze, že už je to jako, jako my jsme to předtím nevěděli, že to dlouho, jo, jako to je, jako to, doteď jsme si mysleli, že to v pohodě. Ježiš, já vím, o čem to může být, o tom, že Joe Biden je mrtvej. To trvá 2 roky. Náš typ je válka na Ukrajině. Podle mě Macron zjistil, že je gay. Zjistil to před 2 lety, muselo to z něj ven a rozhodl se to oznámit v Praze. Zrovna v Praze. Protože doufal, že si toho nikdo pak ve Francii nevšimne. Ale podle toho Peugeotu, kterým přijel, nám to bylo jasný už nějakou dobu. Jo? Jako... Každopádně pustíme si reportáž, jestli je váš tip o Ukrajině správný. Ukrajina byla stěžejním tématem. Je třeba si to konečně přiznat. Trvá to už 2 roky. Tak je to naše válka nebo není? Můžeme od ní odvrátit zrak a říct si, že to nějak přejde? Nemyslím si. To je vtipný, že zrovna on to celý 2 roky zkouší. Tak já. Co jsem tak pochopil, jak on vysílal ten signál hlavně do Německa, který se tak nějak furt nemůže rozhodovat. Praze. No. Tak zkouší to z jedné strany, zkouší to z druhé strany, vole. Z jedné to nejde, vole. Tak to zkouší, kudy to ví. No tak. Přece jel tím sedanem přes Německo, to mohl rovnou tam na benzínkách povídat. Tak on se bojí, zase... a děti chtěli zmrzlinu a prostě. Třeba se bojí, aby zase Německo nepřišlo k němu, že? Jako takový to, co jste říkal. Každopádně máte bod. Skvělá práce, lidé. Já myslím, že to je hlavně tvůj bod. A půjdeme na doplňující otázku, takže odpovídat můžou oba dva týmy. Doplňte mi titulek z Blesku. Macron se také sešel s premiérem Fialou ve Strakově akademii, toho přivítal slovy... Ne, neříkej mi to. Počkat, ty nejsi Babiš. Dobrý den, pane vrchní. To nejsou 3 slova. možná ve francouzštině by to znělo líp, no. Hezký brejle, píčo. Dobrý den. Nebo to třeba jenom prosté ahoj, jako se to dělá mezi přáteli, víte? Je to blízko, bylo to milý Petře. Jako to je zpráva na Blesku. Mm. Takhle Fialovi říkají i jeho děti, že jo? Tvá poslední přednáška ve sněmově nebyla úspěšná, to si jistě přiznáš. Půjdeme na druhý tým, takže reportáž pro Járu a Luďka. Jupí. Josef Středula přišel o pravomoci předsedy Českomoravské konfederace odborových svazů. Josef Středula totiž, jak upozornil deník Blesk, neměl 5 měsíců... Já jsem si mluvil, že jsem udělal chybu, která prostě stěží se dá omluvit. Vypadá úplně v prdeli, že? No jasně. Ale takhle on se tváří furt, jako. Tak kdyby ho hrál Mirek, donutil, ty vole. No. Hele. Mě měl 5 měsíců do čeho píchnout, no. Co odbory, co vlastně dělají, že jo? To se jako musíme taky sami sebe zeptat. Byl jsi někdy v odborech? Máš na to věk? Ale nikdy jsem na to neměl zaměstnání. Já jsem nevěděl, že to je otázka věku. Jakože... Tak dřív lidi pracovali v loděnicích, v továrnách, to už dneska nikdo nedělá. Zvané české loděnice. Každopádně ta zpráva je o tom, že neplatil příspěvky. Ano, je to tak. A on neplatil... příspěvky. Třeba 20 let, ne, nebo kolik? Ne, ale jako na tom je nejlepší, na tom samozřejmě není nejlepší to, že jako neplatil příspěvky. Není na tom nejlepší ani to, že frajer, který nosí, já jsem se to tady snažil vygooglovat, ale není to signál, on nosí hodinky asi za 350 tisíc. A tady ten frajer s hodinkama za 350 tisíc, který šéfuje odborářům, tak zapomněl zaplatit příspěvky, které jsou, počítám, protože odbory jsou pro chudý lidi, že jo, nikdo jiný neví. Takže počítám, že to příspěvek je třeba 50 korun na rok. A on to nezaplatí prostě, frajer s hodinkama za 350. Ale vlastně mi přijde jako nejlepší, že
frajer, který zapomíná. Jakože člověk, který zapomněl tu základní věc, která je podmínkou členství v tom spolku. Jako který je tak blbej, že zapomněl i zaplatit příspěvky, zvolej šéfem toho spolku. To by mě jako zajímalo, co dělá, jako víš, takový ty věci, že musí třeba podepsat nějakou fakturu. Víš? To by ani ve skautu neprošlo. Tam je třeba, ale třeba... Takže tam je blbejch. Na té Českomoravské centrál odborových svazů je podle mě taková hromada, vole, nezaplacených faktur, nebo třikrát zaplacených faktur. A třeba tam chodí, říká, kurva, co to je? Tak třeba prostě nemá love. Ale hlavně, jak dlouho už prodá hodinky, vole. No tak, ale tak třeba už je prodal teďko, on si nechal do té volební kampaně fotit jednu fotku a ta stála půl míče. To je pravda, to si spomínám. Mimochodem, to je další věc. To nevysvětlil doteď. Mimochodem, on byl samozřejmě kandidát na prezidenta, což je na tom jako super. A já jsem se díval ještě, že jo, kdy byly prezidentské volby někdy, loni, a touhle dobou, plus minus, a já jsem se díval ještě v listopadu. Nevím, jak je to teď, můžete se někdo podívat, kdo tady má signál, ale ještě loni v listopadu. Pojďte se, jak hraje Sparta, prosím vás. Byla, poslouchej mě, byla normálně živá doména Středula for President, kde byla ta... Takže ještě nic není ztraceno. No, to bylo nejsmutnější, to je takový to, jak všichni doběhnou ten závod. A ten poslední běžec, jako tam furt ještě jako dobíhá a furt ještě čeká, že by se to mohlo zvrátit. To je jak Trump, vole, který furt čeká, vole, že ty poslední volby, vole, přestanou platit. Až na to, že ustředuli, jako víš. Tak hlavně odstoupil z toho závodu, ne? Tak jako... No, ale doménu furt neplatí. Kdyby si mezi tím šel nakoupit během toho záběhu. To je taková složitá taktika, jak to vlastně vyhrát. Protože když kontumačně prohraješ zápas, tak to je vlastně... Trošku celý jinak, že? Jenom to nikdy nevíde, to je trošku blbý. Že to ty odbory takhle nedělají, když jedou protestovat někam, víš? Že by jako zvolili taktiku, že my nepřijedem. Sami si za to můžete. Každopádně máte pravdu, máte bod, vy jste to odpověděli správně. Doplňující otázka. Doplňující otázka, přesně tak. Média už začaly spekulovat, co stálo za tím, že vlastně kauza vyšla na veřejnost. A doplňte mi titulek, který se toho týká z novinek.cz. Někteří odboráři si se Středulou chtějí vyřídit účty za... Za rohem. No. Nebo počkej, ne, jsou to odboráři, za fabrikou. Účty za fabriku, jo? Za herní automaty. Za loděnici. Takovou malou. Počkej, za ty chlebičky, co sežral. Padla tady správná odpověď, víceméně. Já to říkal za prezidentskou volbu, není to přesně, ale správná odpověď je za podporu Nerudové. Takže já vám dám bod za to. Děkujem. Já jsem na to téma četl asi 5 článků, z žádného jsem nepochopil, proč by je mělo nasrat zrovna, že podpořil Nerudovou. Protože to žena. To nasralo i mě, upřímně. Jako jenom ten fakt, že je žena. Kam se sere jako nahrát, jako. Na tohle česká společnost není připravená. Co tam bude příště, mladý člověk? To se posrali, ne? Pojďme do dalšího kola, pojďme na jeden ze tří. Pustím vám 3 respondenty nějaké divácké ankety nebo reportáže a jeden z nich do té reportáže nepatří. Takže respondent číslo 1. No, každý se asi bojí, ne? Respondent číslo 2. Myslím si, že to je spíš u dětí teda. A respondent číslo 3. Jsou trochu nervózní, když jsme uspávali ty kusy na tu výměnu, tak se trochu bojí. Ty krávo! Když jsme uspávali kusy na výměnu? Ano. Je to výměna manželek? Jo, takhle tam po 20 sériích získávají účastníky. No jasný. Čekáš a... Ty vole. Probíš se v jiný rodině, ani si nechci. To se stane, až budu moct gejovi adoptovat děti. Počkej, tak jednička určitě není o Josefu Středulovi. Dvojka, myslím si, že to je spíš u dětí teda... Není nějaká nemoc nová, Adame? Je spousta nemocí nových. Jmenuji jednu. Středulofobie to není. Počkej, záškrt. Ale na druhou stranu si nemyslím, počkej, kusy, že... kusy na výměnu, nebo to zase nějaká ta zvířecí chřipka, vybíjeli něco? Ježiš, tyhle ty ptačí chřipka se objevila někde v prdeli. Tak doufám, že s tím nesouvisí ty děti. Ty vole. Já jako doufám, fakt... že jo.
Kusy ptačí chřipky na výměnu. Hej, tak počkej, pojďme vystřelit, pojďme vyhrát. Dokud nemají tip, dobře, dvojka tam nepatří. Ona, dobře, dvojka tam nepatří. Takže za Adama s Liborem tam nepatří děti. Ne. A děti tam rozhodně nepatří. My si myslíme, že tam nepatří kusy. Kusy na výměnu. Děti. Myslím, že každý se obojí je jasný a myslíme si, že je to spíš u dětí, to bude... je to to, takže myslíme si, že tam nepatří trojka. A nějaký typ, o čem je reportáž? Záškrt nebo černý kašel? Ale já mám teda typ, podle mě zase tam mluví nějaký Luďkovo známý jako minule. To se bylo... stalo, to je pravda. To stalo v minulým díle. A byl Steplic, pokud se nepletu, ano. Pustíme si reportáž. Právě tady evidovali hygienici za první dva měsíce letošního roku 12x víc případů, než za celý uplynulý loňský rok. Hmm. Bojíte se černého kašle? Aha. No ano, samozřejmě. A jste očkovaná? Ne, zatím ne. No, každý se asi bojí, ne? A jste očkovaný vy, nebo přemýšlíte o očkování? Ne, očkovaný nejsem a ani nepřemýšlím. Myslím si, že to ani je spíš u dětí teda dospělí, že jsou trošku imunní, ale ty děti... Škoda. Takže další bod pro Luďka a Járu. Je to absolutně famózní, ta jako strašně se bojíme, ale očkovat se rozhodně nebudeme. Je to jediná věc, která to zastavila kdy v historii očkování, ale ne, my se budeme radši bát. Jako, já se tak rád bojím, ty vole, ty lidi normálně se rozhodli žít v hororu, vole. Jasně, jako jedou autem někdo, autobusem někdo dál. Tak to je jako s Batmanem, každý se ho bojí, ale tak nikdo nechce, aby byl pryč, že jo? Jako, mně se hrozně líbila, ta odpověď jednoho týpka, očkovaný nejsem a ani nepřemýšlím. Ani nepřemýšlím. Ne? Ani teď, jak se vás ptám, ne, vůbec. Ne. Tady nic není. Ani ty děti bych neočkoval. Nasrat ani. Jdeme dál, jdeme na soud. Probereme nějakou kauzu a uděláme to tentokrát trochu jinak. Každý tým bude někoho zastupovat a bude argumentovat pro tu osobu toho sporu. A čeho se to týká, tenhle týden jsme mohli vidět Andreje Babiše, jak si povídá s Kohoutem. Pro ty z vás, kdo jste to ještě neviděli, tak je tady ukázka. Tohle je Silber. Nemá rád ukrajinské obilí, protože říká, že je kontaminované. Na rozdíl od Fialy, Výborného a celé ty party, která ničí naši zemi. Ty vole, do píči co? Koho to říká, že je kontaminované? Ty vole, kdybych nevěděl, že ten frér nemá slinivku, tak si myslím, že je zlitej na sračky. Ten Kohout. Vidíte Kohouta, to je Kohout. A je v pohodě. A to takhle vypadá, když mu řeknou markeťáci, tvařte se jako milé. My žijeme v zemi, kde bývalý jako lídr této země mluví s Kohoutem o tom, že nám nedaleká země otravuje obilí. To je 13. století, ty vole, nebo... Ne, hele, tady je to, on mluví jako... Ale on nemluví s Kohoutem, on mluví vedle Kohouta. To je jako umřít s covidem a na covid. No ne, tak zjevně ví, že se Kohout jmenuje Silver, což znamená, že mu to musel říct. Dobrý den, já jsem Silver. Ze všech jmen na světě se jmenuje Silver. Ale mimochodem, tam je zajímavý, že on na konci tomu Kohoutovi říká, no tak řekni něco. Nad tím se ten Kohout mluví doopravdy, jo? Teď je kurva a mlčí celou dobu na týle. Jako, a nebo je schizofrenie příšerná nemoc. Jako s tím, jak ty vole Babiš má v podstatě propracovaný marketing, tak z toho videa vyplývá, že na roli toho Kohouta byl konkurs, jako prostě, jo? On je třeba 15. ten Silver, jo? Kdo to hájí z nás, no? Nicméně na tohle video Andreje Babiše reagoval ministr vnitra Vít Rakušan. Můžeme si pustit jeho reakci. Je obilý, protože říká, že je kontaminované. Tohle je pan Babiš. Nemá rád fakta a tak šíří lži a bludy. To je ještě horší, ty vole. A hlavně pan Rakušan nemá rád bezpečnostní pásy, protože neměl zaplý a musel se za to omlouvat, což už je několikátá takováhle kauza asi v rozmezí dvou let. Ty vole. Jo, no. Ale to video z té šatny marketingový bylo strašně dobrý. Stalo spoustu peněz a je to vymazaný tím, že se nepřipoutáš prostě. No tak hlavně, víš co, to jsou jako, no to je jedno. Tak když se na vsi poperou dva týpci a jeden nemá obě nohy a jeden má jenom jednu ruku, jakoby. A úplně, oba jsou úplně vymatlaný, ty vole, to je tak nic. Ale ty vole, na rozdíl od tohohle bych se na to podíval. No.
Na rozdíl od tohohle bych se na zápas beznohýho a jednorukýho díval třeba hodinu. Bych si to i zaplatil, vole. Ono by to asi hodinu trvalo, no. Ale zaplať si Clash of the Stars, vole. Můžeš si to splnit, jako jo. To je... takže Adame, Libore, máte méně bodu? Takže vyberte si, koho chcete zastupovat v tomhle souboji myšlenek a ideí. Já bych Andreje zastupoval. Já taky. Jaká je jeho pozice? Nepočkej, jako já myslel, že se hádáme o tom, jestli Rakušan má jezdit s pásem nebo bez, a my se hádáme o to, kdo v tomhle tom retard festu je lepší. Ano, ano. Kdo má větší právo na to, že udělal tu kokotinu, kterou udělal? Asi, jo, tak to je... asi tě tady nechám a půjdu se vychcat. Rakušana obhájím v cukuletu. To je úplně easy. Pásy, ty vole. Takže nechal jsem vás vybrat, takže budete zároveň začínat. Tak spouštím odpočet, máte 40 vteřin. Jo, to je to zrada. Podle mě, jakoby, když děláte tohle, se to musíte opřít. Musíte úplně na sračku, musíte se bavit s kohoutem a ne jakoby jet v autě a mluvit na svýho podržtašku prostě. A jakoby pokud se do toho opřeš, tak prostě chceš víš co, chceš tohle, chceš emoce, rizí prostě, chceš za sebou mít obrázek z Mnichova nebo odkud je ten barák, co tam má, chceš, nevím, Libore, máš tam něco? Díky, Adame, já jsem vlastně rád za to video kvůli tomu kohoutovi. Protože je to vlastně třeba aspoň o 2 minuty času jako víc, kdy jako jediný Babišovo kuře neskončí v 7% parku. Jo, to je... Ty vole. Jako... I když myslím si, že by byl možná radši, kdyby tam skončil, jako vysvětlen tohle toho. To bylo možná. On tam taky skončí, ty vole, to byla zastávka, když šel do Vodňan. Já myslím, že tam z něj bude jenom třeba to peří, nebo tak. Takže jdeme na Járu s Luďkem. My hájíme Víta Rakušana hodně no, není problém. Takže máte 40 vteřin. Počkej, to jsem chtěl říct. Jo. Řidiči a cestující ve vozech jsou ta nejvíc utlačovaná skupina v této zemi. Nemůžeme řídit po chodníku, což je úplně absurdní, jakoby. Musíme se furt držet s cyklistama v nějakých postranných pruzích. Za druhý, nesmíme chlastat, což je nejhorší, co je, protože kurva zkusit se někdy řídit autem opilý, to je super. Jako, to tomu dává opinou dimenzi. A teď nám chtějí sebrat řízení bez pásu? Víte, jak je to super řídit s tím, že kdykoliv vás může zabít airbag. A jste u toho nachcaný a ještě jdete po chodníku. A nebylo, a v tom videu nebylo znásilněný ani jedno zvíře. Mně se líbí, jak to celý bylo postavený na tom, že ten člověk seděl za volantem. On neřídil. Jo, no. On sedí vzadu. On seděl vzadu, měl obě dvě ruce na telefonu, nevím, jak by to vole stíhali. Kdo z nich byl v autě? Takže Vida, nechal ještě puštěný auto, dal cihlu na pedál, sednul si dozadu a ty ho budeš buzerovat. Kámo, nechceš jít maka pro ANO, ty vole? Protože tenhle ten tým nenávidí svobodu, nenávidí demokracii a fandí Rusku. A nemá rád fakta. V mým světě, ať si auta jezdí sami. S cihlou. Cihlou, jako na pedálu, dát cihlu pod pedál, nějak roztočit volant a pustit před školku. Jako to je česká varianta Tesly, samořídící auto, že dáš pedál, jo. Vole, cihlu na pedál. Ty a nebo, jsi... Silvra tam posadí. To je jedno. Ty jsi v životě neviděl, vole, influencerský videa, vole, jak točí na TikToku, vole, nedřív volant. To je ono. Prostě já, svoboda, ty, fašismus. Já chci jim řádky v týmu svoboda, ty vole. No. Kdybych věděl, že jsou pojmenovaný takhle, tak to dá. Já taky to než... No, dej jim ten bod. No, takhle byli jste jako určitě vtipnější a vynalézavější. Nicméně bylo tam pár faulů, mimo to tam bylo i to, že neberou nám pásy teď tím Rakušanovo videem. To už se stalo nějakou dobu, Járo. A taky to dám, taky to dám Adamovi s Liborem, protože nech by mohla ta soutěž skončit. Takže... To je asi nejhorší. Jako tohle bude poprvé, kdy bude publikum bučet po bodu. Tak co, kluci, máte radost, že jste dostali bod z lítosti? Jo, jsem rád, že to začalo. Sice byli vtipnější, krásnější a vlastně lepší, ale bod dávám vám, vy paralympionici. Je to přesně tak? A přesně takhle vypadá inkluze, Libore. Teď si to vypadá, ale dobře, no.
A já jsem navíc v klidu, protože vím, že to stejně vyhrajou nakonec. Ne, my to jako postereme úplně krásně. Jako všecko naznačuje, že jo, zatím. Jdem kreslit? No. Ano, jdeme na ilustrační foto. Kreslí Adam a hádá Libor. Odkryjeme si zprávu, kterou budeme hádat. Tak co, Adam, máme šanci? Jo. Ty píčo. To... Takže spouštím odpočet, máte minutu. To tak pojď, kamaráde. Už to běží? Bez super. Dobře, kufřík. Synagoga, ne, mešita? První mešita v Česku. Nemáme šanci. Hele, bude to mešita nebo planetárium, to jsou moje dva typy. No zemědělci v Praze, jasně no. Zemědělci, to je fantastický traktor. Zemědělci před úřadem vlády vysypali hnůj? Ty vole, tým inkluze, tebe jsi skvělý. To je Reichstag. Jakmile jde o hromadu sraček, tak bodujete. To měl být jako, na, jako nějaký náhodný dům z vlajkou. Ne, to je prosím tě založený na Reichstagu v Berlíně. Protože nevím, jak vypadá úřad vlády u nás. Podle mě je to v obyčejný čtvrtý barák. Je, no. Takže jsem zvolil tuhle tu majestátní kopuli. Já ale se... jako, jak mešita, tak planetárium to jednou se stane z té doby, podle mě. Doufejme. A bude to lepší, přesně ještě, tak. Ještě pár protestů a možná jo, no. A je to obojí. Mešita s planetáriem. Takže jdeme na druhý tým. Kreslí Luděk a hádá Jára. Odkryjeme si zprávu, kterou musí Jára uhodnout. A jo. Jaro, tak ale, něco, tak to si dělá. Něco mi říká, že bude remíza, kamaráde. To si děláš, prdel. Takže musíš tam namalovat, co chceš. Remízka, remízka. Spouštím odpočet, máte minutu. To je drsný. Ale jo. Kolo. Super. Dobře, člověk. Šašek. To je Šašek. Klaun, ano, to je klaun. Už to má, už to nemusíš. To je klaun. Nebo pan Vajíčko, nebo něco takový. Vajíčko. Ano, šášula prostě. A tohle to je Německo. Ne, to není Německo. To je Godzilla. To je ta druhá věta. Trochu mě... Monstrum. Chlupaté monstrum. Luděk Staněk. Žebřin, les. Bigfoot. Bigfoot zabil Šaška. Kurva. Ne kurva, ale... Smrad v lese. Smradlavý houby a Bigfoot se cítí jako Šašek. A ještě jsem se nedostal k tomu, kde se to odehrává, vole. No, v jaký zemi? Máš dvě vteřiny. No, ty vole, to země. Co to kurva je? Je to medvěd? No, jo. Prasovuš. No, jako aha. Seš tam. Ne, drž medvěda. Drž medvěda, fixuj medvěda. Není to vždycky bez toho. Zamysli se nad medvědem. No, zkouším drž to. Drž medvěda, fixuj medvěda. Držím ho, v kravatě. Medvěd. Vždycky jdu do lesa. Člověk. Medvěd, člověk. Dohromady. Rusák. Cože? Rusák? No! Ruskej medvěd, takže no, počkej, Putin. No, ty vole, ty jsi to řekl. Ruskej Rusák. Medvěd, no jako když přesně, jak se, Kodiak. Když by byl, takhle. Když by byl medvěd ruskej, dej tam ruskou příponu. Ruský? No tak, ale to ale ne ruskou příponu, vole, dej k medvědu. Já neumím rusky. Přípona je český pojem. Smutný Šašek. Ne, není smutný, je... Veselej, ale už je smutný. Zlobí se. Někdo o Putinovi řekl, že je Šašek, nebo něco takového. Ty vole, kroužíš kolem toho, ale zůstaň, vole, fixuj, vole, co jsem ti medvěd, řekl? Dobře, medvěd. Teď to řekni blbě, jako kdyby si byl božraj. Řekni medvěd rychle. Medvěd. Medvěděv. Medvěděv. Ukázal. Je smutnej, nebo tam se nikdy je Šašek. Dostaneš k tomu cíle. No! K
chce zabít všechny klauny. Což je v pořádku. Seš tam, seš tam. A on ukázal nějakou tu mapu, kde prostě bude celý Ruskodobě, celou východní Evropu nebo něco takového. Ne, takhle, ten titulek bys uhát jenom, když si opravdu ten titulek čet, jinak je to bez šance. Medvěděv je za šaška, prostě. Ten člověk je naprostá zrůda. A nemá nás rád, vole, a hraje proti nám, vole. Očividně. Dalo by se říct, že Tomáš... Já jsem rád, že tady padne Medvěděv a pak se řekne, že já jsem zrůda, to je moc. Dobře, Medvěděv je prostě za šaška, je smutnej. Smutný klaun, ne. Mračí se, zubí se. Já nevím, cení zuby. To nemůže uhodnout, protože ty si nenakreslil to sloveso. Ty vole, jak se kreslí sloveso, ty debile? To je zrovna nejjednodušší část toho, že jo? Směje se, nebo chechtá se, nebo baví. Ne, on baví. To je právě záludný. To... Jo, takhle, no jasně. Šaškuje. Ne, seš jako, drž tohle, fixuj Medvěděva a fixuj tohle. Je smutnej, já nevím, prostě. To šlo o tu první větu, ne o tu druhou. To je... Podle vás se Stalin oblíkal jako Hillary Clintonová. Ne, já jsem dokonce přesvědčený, že to jsou šaty Moniky Levinský, vole. To je úplně ne... Kdo to napsal ten článek? Co to je? O čem jde? Jak dokoná proměnu zlého klauna? Obléká se jako nedává to smysl, nehledej ho tam. To někdo musel na pondělní poradě v Inesu říct. Já mám návrh na článek. A o čem bude? Nadpis, ale... O čem bude? Že Medvěděv dokonal změnu bez zlého klauna. A na čem to zakládáš? Oblíká se jako Stalin. Pecka. Ne, podle mě jako celá redakce MF Dnes měla černý kašel, to tam zůstala jenom uklízečka. Ne, to je ten frajer, přišel na poradu a říkal, mám tohle a pak mám ještě něco o mizejících ponících. Hele, no. Tak já vám děkuju. Dělal jsem to samo. Už to chápeš, vole. Na tebe se nezlobím. To dobrý. Ale ten medvěd je podle mě geniální. To je normálně, vole, diagramový zhmotnění medvěda. Já myslím, že slovo geniální se nadužívá v dnešní době, ale jestli něco, tak tohle. Mně se líbí, že tím medvědem si strávil 40 vteřin toho hádacího času, co byl. Je to monstrozita. Záležet. A přitom, kdyby mezi medvědem a klaunem byla třeba šipka, tak to mohlo stačila být. Stačila by šipka možná. Šipka. No. Stačila jedna šipka, by napravila všechno. V Rusku často jedna šipka z okna napraví. Děkuju. Tak, pojďme si ještě říct, co se bude odhrávat příští týden. Luděk Staněk se proměnil ve zlého klauna. Oblíká se pořád stejně. Válka na Ukrajině trvá 2 roky a měsíc, podle Macrona už to nejde tolerovat. Zemědělci znovu v Praze. Nacher vydražil posledního umělého poníka za 2 miliony korun. Středula je v exekuci, neměl lístek v metru. Silver k nalezení, Interpol po něm pátra. To se stane, ale... Ivan Bartoš kritizoval ministra vnitra. Při se skoku padákem, neměl padák. Vlhkej jsem spousty lidí. Takže vyhlásíme vítěze. Skončilo to remízo a vzhledem k tomu, že jsem vás okradl ten jeden bod, tak vyhrává tým Luďka a Járy. Gratuluju. Tady vidíte, že přerozdělování vždycky dopadne stejně. Je tam 50 typů, nevím, jestli tam bude strana 69. Ale. Je tam. To jsou dvoustránkový typy. Jo, takhle. Je tam hra Vyskoč. Hej, přečti to prasátko, jestli je tam hra Vyskoč, ne, v náručí sami od sebe. A tanec se psem. V náručí. Většinu psů také můžete naučit, jak vám mají skočit do náruče. Kolik to stojí taková knížka? Aport. Některé psy můžete naučit aport. Kapitola 7. Psi štěkají. Oh. Podle v úvodu je napsáno, já sám psa nemám, ale hodně jsem toho o nich četl. A to už je takový existenciální, jako byl. Závod s časem.
Mějte při ruce nějakého kamaráda. Proč ne kamarádku? Mějte při ruce nějakého kamaráda se stopkami a napřed se trochu rozehřejte rychlou procházkou po cvičební dráze. No. Tak já vám gratuluju, užijte si svoji cenu. Já Janosikou vám dneska v Rock Café i našim divákům a posluchačům. Dneska jste viděli nebo slyšeli Libora Macháčka, Adama Balažoviče, Járu Červana a Luďka Staňka. Já jsem Tomáš Prožil, byli jsme vám novými. Děkujeme moc krát, díky.